Ani v letošním roce nebudou Těšnováci ochuzeni o tradiční výstavu betlémů. Byť za ní nepůjdou do obecního úřadu před klášteří nebo muzea. Tentokrát stačí projít se městem. Těšnovští podnikatele a organizace převlékli své výlohy do vánočního. Každý, kdo projde od 13. prosince městem, se může naladit do sváteční pohody při pohledu na desítky betlémů. Za nápadem stojí spolek Art Periskop. Že v spolupráci s městským kulturním střediskem instalujeme Těšnovskou cestu za betlémy ve výkladech jednotlivých obchodů a institucí. Tak vznikla mapka, která obsahuje celou trasu tedy té cesty. Cesta má celkem 12 zastavení. To první se nachází v nových obchodních prostorách v Moukově ulici, kde jsou k vidění dřevěné figurkové betlémy. Za dalšími jesličkami musí zájemci do Halouskovy ulice. Odtud je to už jen pár kroků k muzeu města Tišnova, kde jsou vystaveny jak betlémy pohyblivé, tak v oknech papírové kazetové betlémy. V samém srdci města je zastavení hned několik. Například v okně bývalé vinárny hotelu Květnice nebo ve výloze řeznictví v horní části náměstí. A zatímco v átriu základní školy náměstí 28. října našel své místo tišnovský betlém spolku Art Periskop, letos v něm pozorný divák napočítá hned 4 nové postavičky významných osobností Tišnova. Prostorově největší výstavní plochu nabídlo koupelnové centrum stavebnin v Brněnské ulici. Exkurze po jesličkách končí v oknech městské knihovny. Betlémy budou převážně ze sbírky manželů Jilkových, které už návštěvníci znají, ale určitě neznají v této podobě. A budou doplněny od výtvarníků z regionu, například Jiří Ondra z Tišnova, Jiří Malášek z Malostovic, nebo František Ševčík z Malé Lhoty, Jana Svobodová z Drásova, Ladislava Rašovská z Drásova nebo Petr Poukar z Deblína. A vždy ta jedna expozice bude ucelená z jednoho materiálu. Takže budou zvlášť keramické, dřevěné, papírové nebo skleněné a tady ty drobné figurkové. Příjemnou zimní procházku po Tišnovské cestě za betlémy mohou zájemci absolvovat až do 5. ledna 2021.